Speciálně pro kostenici tu máme třetí rozměr stínu od Lenky Stejskalové, ale prostřednictvím videa se ten třetí rozměr stínu velice těžko hledá. Ale je to vlastně taková podsta přímo tomuto objektu, čemu sloužil a čemu slouží nyní. Taková hra světla a stín. Tak a to by mohlo stačit. A ještě venku je zrcadlový objekt, který tu byl už předtím.